Stalo se tradicí, že před začátkem sezony vždy zpovídáme trenéry jednotlivých extraligových kategorií Dukly, takže tentokrát tady máme trenéra dorostu Marka Mlenovského. Pojďme si pro ně zhodnotit celou letní přípravu, první část, druhou část, jak probíhla. Tak letní příprava začala tak, že tam bylo omezení, takže my jsme přistoupili na to, že jsme posílali klukům tréninky, my se nahrávali, aby jsme měli nějakou zpětnou vazbu a viděli je. To si myslím, že proběhlo dobře, že kluci to pochopili, že to není nějaký hlídací pes na ně, ale že je to prostě o to, aby jsme viděli, jak ty cviky dělají a to si myslím, že se povedlo. Pak jsme začali normálně letní přípravu, když jsme se začali scházet a bylo vidět, že kluci jsou připravení, že nezaháleli, což byla pozitivní zpráva pro nás a absolvovali jsme letní přípravu. Myslím, že pro ty mladší kluky byla těžká, samozřejmě po nějaké době se do toho dostali a když se končilo, tak ty nejdřív jsme měli testy vstupní a pak testy výstupní a ty výstupní testy nám ukázaly veliké zlepšení. Měli jsme tam, potom jsme měli nějakou dobu volno, nějaký 20 dní. Nastupovali jsme na let 13.7. Všechno probíhalo v pohodě, v pořádku. Bohužel jsme spadli do karantény, kdy 14 dní jsme netrénovali. Týden už trénujeme, minulý týden, myslím, bylo čtvrtek, jsme hráli po té pauze utkání, kde jsem měl trošku z toho obavu, protože jsme 3 dny byli pouze na ledě, ale bylo vidět, že momentální kádr dorostu je hodně silný a zremizovali jsme tady zápas s Kometou, což je těžký soupeř a my 3 dny na ledě pouze to beru jako za velmi dobrý výsledek. Do současnosti, co se týče přípravných zápasů, tak se ještě, musím to teda zaťukat, neprohrálo. Měli jsme tady turnaj Pitnera, který jsme vyhráli, pár těžkých zápasů, Budějovice, Pardubice, teď Brno. Takže zatím jenom samý pozitiva a budu doufat, že to vydrží. Marku, my jsme v té odpovědi řekl vlastně odpovědi na několik dalších otázek, co jsem se chtěl zeptat. Přesto zeptám se, Štěpán Moravec povídal, že když se junioři po těch dvou karanténách vrátili na led, že to bylo něco strašného. Jak to bylo u vašich hráčů? Tak jsme nastupovali v pondělí jsme šli na led, ve čtvrtek nás čekal zápas. Ten pondělek samozřejmě byl znát, že jsme 14 dní nebyli na ledě. Měli jsme připravené nějaké cvičení, které jsme do toho tréninku chtěli dát, ale po půlce jsem to zrušil a zbytek tréninku, polovičku tréninku jsme už jenom odehráli. Nemělo cenu prostě tam kluky nějak drtit a nějak zbytečně zatěžovat nějakýma taktickýma věcma. Prostě jasně, že po té pauze to muselo být znát. Úterek už byl o mnoho lepší a středu si myslím, že už jsme v tom byli zpátky. No a ve čtvrtek se nám povedl ten zápas s Brnem, takže jako já si myslím, že kluci, i když byli v karanténě, tak si myslím, že tam, nebo myslím, vím, protože nějaký tréninky jsem posílal, tak asi nezaháleli pravděpodobně. Snad poslední věc k téhle současné situaci. Viktor Účík k tomu dal nějaké prohlášení v rámci tiskové konference A týmu. Štěpán Moravec taky k tomu něco řekl. Tvůj názor na sport, na soutěže a koronavirus? Jako koronavirus, když asi to nebudu říkat úplně na plnou pusu, ale u mě si to prošlo v dorostu 16 hráčů. Z toho 3 dospělí v realizačním týmu a
ty příznaky měli, že jeden, dva dny měli zvýšenou teplotu, někdo ani to ne. Takže to je úplně něco, čeho se nemusíme obávat. A zbytečně si myslím, že všichni panikařejí. Samozřejmě je to dáno tou mediální masáží a chtěl bych apelovat, aby trošku jsme jako lidi vzali rozum do hrsti a tak se na to jakoby koukali svýma očima a nenechali se zbytečně manipulovat. Takže v tomhle i tobě děkuju za upřímný názor, protože ty se úplně nenosí. Nicméně pojďme k té sportovní stránce. Byl jsem s vámi na přípravě na letním kině, kde to hráče hodně bolelo. Měli jste tam třeba ještě během přípravy nějakou takovouhle chuťovku a jak na to kluci reagovali? Tak tyhle čtvrtky, myslím, že to bylo čtvrtek, byly vždycky jakoby top toho víkendu a pravidelně se ty čtvrtky opakovaly, takže to byl asi nejtěžší trénink. Samozřejmě je to, k tomu to patří, k té letní přípravě. Nemůže se takovýhle trénink dělat moc často, jakoby v tom týdnu stačí jednou týdně, protože to tělo fakt dostane jako hodně zabrat a musí se z toho taky zpamatovat. Jak funguje spolupráce například se štábem juniorů, kde je Štěpán Moravec s Petrem Svobodou, a naopak se žáky? Bude třeba nějaké posuny mezi těmito kategoriemi v sezóně? Tak ukáže se, jak obě kategorie budou hrát, jaký budou mít výsledky a samozřejmě je nesestupová sezóna, tak další sezóna pravděpodobně bude sestupová, tak logicky by vyplývalo z toho, že bychom trošičku ohravali ty mladší hráče trošku víc než normálně, než kdyby byla sestupová sezóna. A samozřejmě začátek se nějak rozeběhne, uvidíme, jak to bude, ale v průběhu sezóny se budeme snažit jak z dorostu do juniorky, tak z žáku do dorostu prostě těm klukům dávat, těm mladým, co nejvíc šanci, aby prostě na příští sezónu, aby byli ohratý. Ten systém soutěže úplně první, co jsme zveřejňovali, že by mohlo sestoupit až 7 týmů, jestli si dobře pamatuju, byl hodně zaběhácký. Teď, jak jsi řekl, bude soutěž nesestupová. Tvůj názor na to? Tak samozřejmě ta kvalita, když je hodně týmů, tak trpí. Jsem pro, aby se to soužilo. Nejsem si úplně jistý, jestli takhle úplně drasticky, ale tak nějakou formou to soužit je potřeba. My jsme se na to tvrdě připravovali a mě trošku, teď když koukám na ten mančaft, co teď v dorostu mám, tak trošku mě mrzí, že teda není tahle sezona sestupová, nevím, co bude za rok, jo, ale já bych bral, aby byla tahle, no, tahle sestupová, ale uvidíme, co bude za rok. Když to vezmu kolem a kolem, tak pro tebe je to v roli hlavního trenéra první celá sezona u extraligového týmu, tak jak se těšíš na tuhle výzvu? Tak samozřejmě je to výzva. Výzvy mám rád, takže se to vůbec nebojím. A s nějakýma klukama už jsem pracoval loni, asi půl sezóny, takže s klukama se dobře známe. Mladí kluci do toho zapadli na jedničku. Samozřejmě ten kádr v letní přípravě byl hodně široký a bylo těžké do toho šahat, protože bylo vidět, že všichni se o to chtějí hrozně moc prát a tohle je pro trenéra hrozně těžké, když vidí ten přístup těch hráčů, že je nadstandardní, že prostě pro to dělají maximum, ale bohužel pak je potřeba to soužit na nějakých 20-22 hráčů a takže jsme do toho šáhli. Nějaký kluky jsme dali si na hostování, nějaký na střídavý starty a snad jsme měli správnou ruku. S aktuální šíří kádru jsi spokojen? Jsem spokojený, máme široký kádr a ta kvalita ve 4 lajnách teď je jako velká. Poslední dotaz. Vím, že loni jste dorostence převzali v nepříliš komfortní situaci a nakonec chyběl jediný gól k tomu, abyste se ještě na poslední chvíli dostali do té nastavy s playoff jistotou. Jaký je cíl do nové sezony? Tak samozřejmě minulá sezona byla taková, jaká byla. Nakonec teda byla
rozseknutá tím, že se to zrušilo všechno, ale ten Krůček byl hodně, ale tam fakt chyběl jeden gól. Teďkom samozřejmě do nové sezóny cíle jsou vysoký, protože se chceme dostat do vrchní skupiny, chceme hrát playoff. Ty cíle si musíme dávat ty nejvyšší, protože pokud člověk bude mít malý cíle, tak nikdy v životě nic nedokáže. Takže my máme ty nejvyšší cíle, chceme hrát vrchní skupinu, chceme si poprat o ty nejvyšší příčky. Takže Marku, já ti děkuji, že jsi našel čas. Ať se ti daří stejně jako v tvé velmi úspěšné hráčské kariéře, kdy jsi zažil oslavy mistrovského titulu. No a závěrem, ať můžeme v sobotu večer napsat, že úspěšný vstup do sezony 6 bodů. Děkuju. Díky.